Šero Ias, stvořená příroda. Pohledy do sbírek Muzea umění Olomouc. Výstava představuje soubor uměleckých děl ze sbírek našeho muzea. Sjednocujícím tématem kurátorského výběru těchto děl je příroda. Příroda stvořená a zrozená imaginací umělců. Nejde o historické či chronologické zpracování pojetí přírody ve výtvarném umění, ale rozhodli jsme se výstavu postavit méně tradičně. Naším záměrem je především působit na divákovu představivost, citlivost a estetické vnímání a uvést vystavená díla do vzájemného dialogu, ale i do dialogu s divákem. Hlavním kritériem je námět děl. Ruší se tu hranice časové i materiálové, setkávají se a propojují se zde tvůrci různých dob z širokého časového období. Oleomalby se střídají s kresbami, grafikami a plastikami a výsostně uznávaní profesionální umělci se zde potkávají s neškolenými tvůrci. Ráj, poznání, les zapomnění, tajemné děje, šero i jas, zrod, růst, vertikály jsou názvy miniaturních sekcí výstavy. O výstavě jsme uvažovali jako o pokusu vytvořit svým způsobem výtvarnou esej, kde díla jsou zároveň i střípky úvah nad hodnotou přírody, její součástí je lidský příběh. Umění je oslavou krásy, je výrazem lidské touhy po harmonii, obsahuje ale i smutek a varování před nebezpečím, kterým jsme pro přírodu my sami. A podtext výstavy obsahuje i tento vzkaz.